představujeme vám příběh válečného veterána rotmistra Vladimíra L., který se v roce 1994 zúčastnil mírové mise UNPROFOR. Do té armády jsem vstoupil v podstatě, nechci říct náhodou, ale měl jsem takový plán, že nepůjdu na základní vojenskou službu, kam se mi nechtělo. Jo? A každý, kdo má jít na základní vojenskou službu, tak přemýšlí, jak by se tomu vyhnul. A tenkrát byla možnost, že se nastoupí do UNPROFORu, mohl se tam odjet a mohlo to být místo té základní vojenské služby a vlastně rovnou by se odkroutil ten rok, nebo rok a půl to tenkrát byl, ale oni mi sdělili, že já jsem si dal nějakou žádost a sdělili mi, že berou jenom vojáky z povolání, že tohle to zrušili. No, tak jsem prostě to jakoby vzdal, tady tu snahu tam jít a šel jsem normálně na vojnu, kde jsem byl u strážáků rok a půl. No a někdo se mi ozval, vůbec nevím kdo, prostě já myslím, že to bylo po telefonu, a jenom se mě ptal, jestli mám stále zájem, že jsem měl zájem jít do té Jugoslávie, jestli tam ten stále ten zájem je. No a vzhledem k tomu, že já jsem právě byl jakoby opravář, mechanik opravář pro stroje a zařízení se to jmenuje, tak bylo vhodné, abych šel dělat řidiče, protože jsem měl i to předvojenský C-čko udělaný vojáků, jo, na nákladňáky, ale hlavně mi říkali, že do té Jugoslávie jde dost obrněných transportérů, který nejsou v dobré kondici, jsou prostě starý, už by mohli být i vyřazený a je třeba, aby to provozoval někdo, kdo trošku rozumí těm opravám, jo, aby si dokázal poradit. No. Takže asi z tohohle toho důvodu mě teda jakoby přiřadili na řidiče toho obrněného transportéru. Takže náš úkol vlastně tam byl monitorovat tu situaci. Mm-hmm. Samozřejmě, že nějaký jakoby zbraně jsme měli u sebe, ale bylo to jakoby výhradně pro naši obranu. Neměli jsme tam vlastně ani zasahovat, mm-hmm. v případě nějakého konfliktu jsme neměli ani zasahovat do jedné nebo druhé mm-hmm. strany. Tohle je pozorovací věž, kde jsem měl tu službu, třeba 6-hodinovou, mm-hmm. já se to přesně nepamatuju. A jestliže se objevil někde nějaký výstřel, tak jsme museli zjistit, z které strany to letí, která strana vystřelila a pravděpodobně kam to mohlo dopadnout. Mm-hmm. Jo? Všude zaminovaný území, jo? Takže měli jsme svůj prostor, kde jsme se mohli pohybovat, mm-hmm. a za ty dráty nebo za to oplocení už se nesmělo chodit, protože jsme věděli, že jsou tam miny. Nikdo nevěděl, kde jsou, zaminovali se mezi sebou, takže oni ani sami nevěděli, kde přesně to je. Tady na poslední fotce je vlastně, když jsme dostávali medaile. Mm. Jo, dostávali jsme tam pravděpodobně v polovině a na konci, takže jsem jakoby si přinesl dvě medaile z té mise. Určitě jsem si asi neuvědomoval to, že jedu do nějakého nebezpečí, tak velkého, jako asi reální bylo. Jo. Protože jsem tam střídal lidi, který kluka nějakého, který tam teda stoupnul na minu, jo, měl, tak jsme ho zrovna střídali, protože si nedával pozor. A vlastně sám jsem tam zažil bouračku úplně na konci, kde zemřel můj kamarád, jo, v tom obrněném transportéru. Hlavní ta pohnutka, než já jsem se obrátil na ten fond Solidarity s žádostí o pomoc, vlastně bylo to, že my jsme to třeba jako neviděli v rodině, ale záměr naší dcery byl ten, že se zabije, že prostě ten její život tady jakoby na tom světě nemá smysl, neviděla v tom budoucnost. No a ona se rozhodla, že teda když se zabije sama, tak že nejdřív udělá to, že zabije všechny nás, tady celou rodinu a pak se zabije. Nevím, já z dnešního pohledu to teda považuju, že je to taková otázka, takový fenomén ty naší mládeže, jo, že prostě nejsou v pohodě a můžou trpět různýma úzkostma, různýma psychickým stresem. A stalo se to, že prostě nečekaně na nás v noci zaútočil, když jsme spali nožem. Bohužel jsem se snažil jakoby bránit, takže jsem zůstal pobodaný, ale manželka vykrvácela, než přišla pomoc, takže jsem tady zůstal s klukem sám. Tím, že manželka zemřela a já jsem byl rok a půl v pracovní neschopnosti, tak se to velice zkomplikovalo, ta moje situace. No a když jsem dostal vlastně jakoby tu nabídku pomoci od Fondu Solidarity od válečných veteránů, tak jsem říkal, že to musím využít, protože
mám jakoby povinnost se o toho kluka nějakým způsobem starat, jo? Nemůžu se na to vybodnout. Dostal jsem příspěvek, o který jsem jakoby žádal a myslím si, že z toho nejhoršího mě to jakoby pomohlo, že jsem se nedostal do nějakých exekucí nebo do nějakých dluhů nebo prostě věcí, do kterých jsem se jakoby určitě dostat nechtěl. No. Samozřejmě postupem času už jsem práce schopnej a ta situace se čas od času jakoby pořád zlepšuje, takže bych řekl, že z těch jakoby nejhorších věcí už jsem venku. No, i s tou starostí o toho syna, myslím si, že jsme se trošku zajeli, dokážu se s nimi jakoby učit, kontrolovat ho a takovýhle vést takový ty domácí věci, no, co dělala vždycky jenom manželka. Takže se bude už jenom pořád líp, teďka si myslím. Vojenský fond Solidarity poskytl panu Vladimíru L. celkovou částku 200 000 korun. Tato částka mu pomohla překlenout nejtěžší období a uhradit nezbytné životní náklady pro něj a jeho syna po dobu jeho rekonvalescence. Odbor pro válečné veterány a válečné hroby mu navíc pomohl se zprostředkováním právnické pomoci u renomované advokátní kanceláře.